43. ročník turistické akce Klubu českých turistů Pochod slováckými vinohrady se už dá považovat za tradici. Nacházíme se v Josefově v tradiční sklepní uličce. Klub českých turistů ve spolupráci s městem Horonín a regionem Podluží tady pořádá tradiční pochod slováckými vinohrady. Již 43. ročník, který je nádherně skrápen deštěm. Myslím si, že i tak je to pěkná akce a spojená turistika s tou vinařskou tematikou je příjemná pro všechny a ti, co přišli, určitě nelitují. Start je pochopitelně v Horoníně, pak se pokračuje směrem na Dolní Bojanovice, kde se rozdělují dvě trasy. Jedna je Starý Podvorov, Nový Podvorov a Nechory a druhá, ta kratší trasa vede přes Josefov a končí taktéž v Nechorách. Prodáváme tady víno i burčák i nějaké to občerstvení. A jak to vypadá s lidma, chodili k vám? Na to, že bylo dneska takové škaredé opršené počasí, docela dost se sešlo lidí a bylo to fajn. Tak samozřejmě jsou tady i domácí, ale drtivá většina těch návštěvníků jsou asi pravděpodobně ze všech koutů republiky a i přeshraniční ze Slovenska, z Rakouska, z Německa. Já jsem bydl tady v Lužice a dostal návštěvu od moje dítě a její partnerky a už ten druhýkrát myslím na ten krásný Borčák pochod, jo. No, dneska počasí ne tak dobrý, ale Borčák vynikající. Akce je super. Nejlepší je určitě počasí, ale my jsme tvrdí lidé, takže to nevadí. Borčák byl super a příští rok přijedeme znovu. A teď trochu něco k historii celé akce. Tak akce vznikla v 80. letech, vlastně, kdy se byly v modě pořádání dálkových turistických pochodů. V Hodoníně se dělal pochod Moravskoslovenský pomezím a pochod Hodonskou Doubravou v únoru a v dubnu a vlastně jako třetí pochod na září byl doplněn tady tento s tím, že počet účastníků se bude pohybovat kolem 230. Nakonec se stala taková hromadná akce z toho, že víceméně kromě turistů začali jezdit lidi, vyznavači burčáku a vína, a takže kromě klasických turistů zde vidíte, chodí i ti, kteří spíše konzumují, a nakonec se pohybujeme každým rokem tady na Podluží kolem 2000 registrovaných účastníků. Letos bohužel dopoledne bylo škaredé počasí, tudíž 2100 účastníků jako loni nenaplníme. Z Horonína startovala na celá 500, ale Dolní Bojanovice vlastně stejně jako loni 1000, takže tento rok i s Nechorama vlastně můžeme počítat o 5500 registrovaných účastníků. Spousta lidí tradičně chodí ještě bokem, která se nezaregistruje. To je opravdu slušná účast, i přesto, že počasí zrovna do karet nehrálo. Lidé z celé republiky i mimo ní tak již po 43. mohli okusit kouzlo vín, burčáků a pohostinnosti místních obyvatel. Kde to bude?